Zdravím všechny naše sledující, kteří si i dnes pustili náš nový díl seriálu, ve kterém se snažíme představovat zajímavé osobnosti Karlovarského kraje. Jsem velmi ráda, že dnešní pozvání přijal Dan Grigar, který je absolventem gymnázia v Chodově. Bakalářský titul získal na Západočeské univerzitě ekonomické fakultě na pobočce v Chebu. V současné době studuje navazující studium, je také podnikatelem a organizátorem Akvatera trhů. Je to tak? Přesně tak. Já tě, Dany, ještě jednou zdravím. Dobrý den. Ještě jednou dobrý den. Já jsem se chtěla jenom zeptat, z toho, co jsem teď vyjmenovala, co je pro tebe teď to nejzásadnější? Která z těch rolí je teď pro tebe nejdůležitější? Já si myslím, že všechny role jsou pro mě zásadní, protože je to celý můj jakoby život, takže se snažím prožívat všechno, co dělám, neumím úplně oddělovat pracovní, osobní, školní život a tak dále, takže je to pro mě všechno důležité, ale kdybych to měl brát z pohledu, v čem se jakoby nejvíc vidím, tak zatím mě baví asi nejvíc to podnikání. Výborně, což mi krásně nahrává na další otázku. Ty jsi začal podnikat ve velmi nízkém věku, v podstatě můžeme říct, že patříš mezi nejmladší podnikatele v Karlovarském kraji. V kolika jsi vlastně začal a co tě k té myšlence vůbec přivedlo? Začal jsem kolem 16 let mi bylo a já už jakoby od malička mám citovou vazbu k domácím mazlíčkům, rybičkám a tak, takže ten motiv byl asi jasný pro to podnikání, s tím, že já si myslím, že každý se jakoby s nějakým předpokladem narodí a já už když jsem byl malý, tak prostě mě bavilo ťukat do té dětské kasy a řadit si jakoby bankovky ty dětský a vyplňovat formuláře a tak, takže už jsem se jako takový podnikatel asi jako narodil, jako každý má něco. A plus ještě ta vazba na ty domácí mazlíčky, takže ta příležitost asi byla pro mě nevyhnutelná. Můžeme tedy vlastně našim sledujícím, kteří tě třeba neznají, připomenout, co je předmětem tvého podnikání? Takže teď už je to vlastně komplexní firma Ráj mazlíčku SRO, přičemž máme dva takové hlavní soubory podnikání a to jsou ty Akvatera trhy, kdy každý měsíc vlastně pořádáme velký chovatelský festival, kde se prodávají rybičky a různá teraristika, domácí mazlíci a tak dále. A plus teď máme ještě dvě kamenné pobočky Ráje mazlíčku, kde vlastně prodáváme chovatelské potřeby. Výborně. Kromě toho, Dane, že jsi tady organizátorům těch velmi oblíbených Akvatera trhů, kde já si pamatuju jejich úplný začátek, kdy vlastně se začínalo ve školní aule a fronta zájemců, kteří je chtěli navštívit, stály až venku. Musel si pak nacházet další prostory, kde se vlastně konají ty Akvatera trhy dodnes. Říkal si taky, že už máš vlastně druhou pobočku svého obchodu Ráje mazlíčku. Já jsem se chtěla jenom zeptat. Je možné říci, že jsi vlastně našel v podstatě díru na trhu v Karlovarském kraji a tím svým podnikáním nějakým způsobem se snažíš tak jako zaplnit? Tak nevím, jestli je to přímo díra na trhu, protože samozřejmě konkurence tady je, bude, takže to asi úplně díra na trhu nebyla, ale my se snažíme, už musím říkat my, protože už ve firmě nejsem sám, tak se snažíme na to i trošku jinak. Snažíme se na to nejít tak úplně komerčně z prvního pohledu, ale trošku víc jakoby citem a ukázat těm lidem, že vlastně ti mazlíčci jsou tady pro nás a že my se jim musíme nějakým způsobem zavděčit a my jim s tím pomáháme. Takže v tom si myslím, že bychom teoreticky mohli být jakoby jedineční. To jednoznačně. Dane, do jaké míry ti pomáhají dovednosti, schopnosti a znalosti, které jsi získal nebo ještě získáváš během svého studia v rámci toho tvého podnikání? To je taková kontroverzní otázka až, přičemž to se spolužáky nebo už i bývalými spolužáky často řešíme, do jaké míry samozřejmě ty předměty a všechno nám bylo užitečné nebo nebylo. Ale musím říct, že když jsem se připravoval na státnice z bakaláře, tak jsem najednou si řekl, tyjo, ono to do sebe docela zapadá, když vlastně se vám z těch všech, z toho balíku těch 50 nebo spousta předmětů, které jakoby máte za sebou, tak už z toho máte vlastně jeden okruh k těm jedním státnicím, tak najednou si říkáte, ono to do sebe jako jde a vlastně z těch všech předmětů se stal jeden a řekl jsem si, tyjo, já snad rozumím i základní jako ekonomice, co jsme brali, takže
asi to mělo smysl. Výborně, je krásné slyšet, že člověk skutečně umí prolnout ty dovednosti, schopnosti pak dál do toho svého dalšího života. Moc hezky se to poslouchá. Mně ještě, Dane, napadá otázka. Ty jsi vlastně psal svoji bakalářskou práci na téma, proč odchází mladá generace, takzvaná generace Z z Karlovarského kraje. Mě by tedy zajímalo, na co jsi přišel, případně klidně i tvůj postoj, proč lidé opouštějí, mladí lidé, proč opouštějí Karlovarský kraj. Ono to nebylo úplně proč odchází, ale spíš zmírnit ten jejich odliv, přičemž samozřejmě ta otázka, proč odchází, tam byla zásadní. Takže ono je to hodně komplexní. Já už když jsem potom rozebíral tu svoji bakalářku, tak jsem to i komentoval vlastně se slovy, že je to opravdu obrovská problematika a že už člověk i na začátku, když si volí to téma, tak jsem si ani neuvědomil, jak moc jakoby rozsáhlý komplexní problém to je. Ale kdybych to řekl ve stručnosti, tak samozřejmě, když si představím nějakou pyramidu potřeb, samozřejmě z ekonomie, že jo? Takže tady můžu uplatnit, tak existují nějaké lidské potřeby a myslím si, že kraj ty potřeby těch lidí dokáže naplňovat trošičku jinak, než by ti lidé potřebovali. Že ti lidé tady často nemají splněné ty nejzákladnější potřeby, jako je ta potřeba třeba bezpečí nebo domova, to finanční zajištění, sociální zázemí. A kraj zase občas na to jde trošičku jakoby z toho opačného pohledu, že jim nabízí ty možnosti jako seberealizace a tak jako vyžití a tak. Ale ten, kdo nemá kde bydlet, tak ho třeba ty kulturní akce tolik třeba nezajímají. Když to vezmu jako hodně z tohle pohledu. Ale takže jakoby zkrátka ti lidé tady se úplně necítí dobře, ti mladí lidé, ale z velké části je to způsobeno i třeba tou předešlou generací a předchozí, které tady cítí určité jako křivdy a rozhořčení už jakoby z hlediska historie a nebojí se to přenášet bohužel na ty svoje děti, které už od malička, ještě než si vytvoří vlastní názor, tak už mají ten názor, že by měli odejít. No. Vysvětluješ to velmi hezky, nicméně je pravdou, že tahle problematika je aktuální, ale také velmi složitá, že není jednoduché ji schrnout v pár větách. Nicméně já ti i za tohle děkuju. Já ale vím, že tvá tvář je známá také třeba z billboardu, z různých webových stránek, protože vím, že jsi se stal tváří také kampaně Žijeme regionem. A mě by zajímalo, co ti tahle kampaň dala a jak ses k ní vlastně dostal? Tak v té kampani už pár let jsem, přičemž mě přišla už od začátku hodně zajímavá a přínosná, protože jsem si řekl, že by to mohl být tah na branku v těch problémech, o kterých jsme se před chvilkou bavili. Takže jsme tam vlastně několik ambasadorů, každý ambasador má nějakou svou oblast, je tam někdo, kdo se zaměřuje na pracující lidi a tak dále, umělci. A já jsem vlastně za studenty nebo aktivní studenty, podnikatele, potažmo mladí, takže to je moje oblast a je pravda, že teď probíhala další vlna té kampaně, takže nejenom moje, ale naše obličeje všech ambasadorů byly po Karlovarsku značně vidět. Na druhou stranu musím se přiznat, že mám z toho teď trošku ambivalentní pocity, protože samozřejmě čím jde člověk víc vidět, tím pod větší palbou je. A došlo to trošičku do jiného stádia, než jsem si představoval. Protože občas samozřejmě Žijeme regionem chce mít čísla, chce, aby to vidělo spousta lidí a sociální média to budou doporučovat těm lidem, u kterých je pravděpodobnost, že budou na to interagovat. A většina lidí, když už se rozhodne na sociálních sítích interagovat, tak to není úplně pozitivní. Tudíž samozřejmě chodí mi spousta různých zpráv a komentářů ohledně toho, když chceš být na západě, tak se tam odstěhuj, že si myslíš, že mluvím jako o západě, jako v jiném západě, než myslím, nebo prostě jako proč se jim cpu a takové věci, přitom oni si neuvědomují tu základní myšlenku, že vlastně já v tom Žijeme regionem jsem nezištně, nic z toho nemám a dělám to vlastně pro ten kraj, ne nějakou pro jako osobní reklamu, protože já jsem tam nikdy nezmiňoval nic jako osobního komerčního a tak, vždycky jsem to dělal ve jménu té kampaně, takže musím se přiznat, že tohle to mě trošičku jako zabolelo.
Nicméně já jsem velmi ráda, že my se dnes můžeme věnovat i tvé osobě, i tvým zájmům, koníčkům a tvé práci. Dobře. Já si dovolím úplně bezkrupulitě nazvat Dane patriotem, protože vlastně i ty osobnosti, které v té kampani Žijeme regionem jsou, můžeme nazvat patrioty. Ty tady vlastně žiješ, studuješ, podnikáš. Jaký tedy vztah je ke tvůj vztah ke Karlovarskému kraji? A napadlo tě třeba někdy, že jsi řekl, já to tady balím a zkusím to někde jinde? Tak já se tady už od malička cítím dobře. Cítil jsem se dobře na škole, i na gymplu, teďko na vejšce, všechno jsem vlastně dělal tady na Karlovarsku, takže mě tady nic nechybí. A jak já vždycky říkám, tak to, že je toho tady málo, to jsou pro nás podnikatele příležitosti, takže mě to naplňuje prostě to tady hledat a vyplňovat právě ty díry na tom trhu, protože než bych se odstěhoval někam do Prahy nebo do zahraničí, tak tam už všechno je. Tam já už bych jako musel pracovat na něčem, co jakoby už udělali jiní, to by mě nenaplňovalo, ale samozřejmě i ta příroda a všechno tady je super, takže líbí se mi tady a i lidi mi tady přijdou fajn, samozřejmě je to tady krušný, ale vlídný. To jsou krásná slova nakonec. Velmi milý rozhovor. Dane, já ti moc děkuji za to, že jsi přijal naše pozvání. Přeju ti mnoho úspěchů nejen ve studiu, ale také ve tvém podnikání a našim sledujícím přejeme krásný den. Já děkuji za pozvání.